Čau lidi, dneska vám ukážu hru jménem Pou. No tak, Pou je taková typická hra, kdy se staráte o zvířátko a dáváte mu tam na chleb. Na jíst. Tady mu dáváte zdraví, aby nebyl tlustý a energii. Tady si hrajete s míčkem. A všechny další možnosti. No tak míčko. Můžete tu hrát hry a z her se vyděláváte tady peníze. Pou je typická hra, kde se staráte o takového mimozemského mazlíčka. Tak, tady ho dáváte spát, jenže teď nechce spát. A tady po vás opakuje... Jo. Venku mu můžete zalit kytky, jenže teď to zrovna nejde. Tady můžete hrát jednu hru, jsem tady objevila. Tady hrajete míček. No sakra. Ach jo. Ach jich, only. Tak. Tak jo. Tady hrajete teda s tím míčkem. Chce hrát dovnitř. Tak, tady hrajete plno různých her. Tady máte i jiný míčky. Tady jich máte různě. Tady máte tapety. Takhle si můžete změnit tapetu a tady si to koupíte, jenže já chci tohle. Potom tady máte jídlo, že jo. Tady si můžete koupit barvu na Poua, což vypadá takhle. No sakra. Jej. Počkat. Omlouvám se. Tak. Takže. Tady máte teda barvy na Poua, třeba. Tady je červená. Pou vypadá hned jinak. A tady máte oblečení, barvy na oči, vřasy, okolo očí, oční stíny, ty ještě nemůžu mít. Brýle, knír, rtěnku, vlasy, klobouk a tetování. V Pouovi můžete dělat fakt různý věci. Tady můžete mu to oblečení remove. Outfit. Je nahej, ale já mu to chci dát zpátky. Tak jo. No a to je asi tak všechno, co se v Pouovi dá dělat. Jo a ještě vám řeknu, co vlastně budu dělat. Budu natáčet vždycky takové hry. Budu natáčet hry, kde budou hry s Androidem. A vždycky vám i ukážu, kde se to kupuje. Jo, no jo, vlastně. Takže vám ukážu, kde se tady ty hry, tady ta hra nachází. Takže jdete normálně do obchodu Play. Zadáte tam POU jako Pou. Dáte vyhledat. A hned tohleto, to první. Hned tady to je Pou. Jo, a kdyby něco, takhle vypadal Pou jako úplně malinký. Je v tom docela dobrá recenze, má to skoro 5 hvězdiček. Lidi na to píšou super, vše co jste kdo psali, jsou super nápady, snad nám vše splní. Můj Pou se jmenuje Trollist, like, oplácím. Omluva všem, kdo mi dal like a neoplatil jsem z důvodu, že se mi rozbil Pou. Dáte je znova oplatím, snad... se mi nerozbije. Díky za vaše like. Někteří to nemají moc rádi, ale někteří jo. Takže to byl Pou a já se s váma loučím. Čus!